Tak jdem, Kačenko. Tak běž, šup, Katrin, jdeme. Utíkej. Utíkej. Utíkej honem. Tak pojď. Ta je šikovná, ta je šikovná. Ta je šikovná, ano. Ano. Tak utíkej. Utíkej. Tak jdem, pojď. Tak jdeme. Utíkej. Utíkej, utíkej, utíkej. No. Katrin, fuj. Kačenko. Katrin. Katrin, jdeme. Katrin, hoj, Katrin, hoj, hoj, Katrin, ke mně, ke, Katrin, ke, ale já už jdu, hoj, já tě, pojď sem, ty kačeno, hoj, pojď ke mně, okamžitě, sedni si, se, se, Katrin, sedni, Katrin, Otcem. Katrin. Slyšíš, co jsem říkal? Sedni. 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 Tak sedni. Tak jo. Když tě volám, tak přiběhneš, jasný. A nebudeš hrát nějaký nesmysl. Tak jdeme. Jdeme. Katrin. Varuju tě. A je šikovná, ano. Šikovná. Tak jdem. Poslouchat se musí.
je šikovná. Kačenko, pojď, jdeme. Kačenko, pojď. Onem, tak, můžeš si zpívat. Jede, jede kačenka, kouří se jí z prdelky. Běž ty, běž. Tak a už bude nádraží brzy, podívej. Tak chvilku přijedeme na nádraží. Šikovná je, no šikovná, šikovná. Pojď Katrin. Ale už je mašinka tam. Katy, pojď sem. Tak jdeme. Pojď. Katy, jdeme. Pojď. Tak a jdeme, ta je šikovná, pojď, tak běž, jdeme, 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 ta je šikovná, podívej, mašinka pojede, tak běž, šup, tady, tady jdeme. No, podívej, dej pozor, no, dej pozor, pozor, dej, no. Tak, Katrin, jdeme. Byla mašinka, víš? Pojď. Běžka. Tak, tak. Jdeme. Mokrá celá, viď? Já taky. Je šikovná.
Pojďme tady nahoru. Kde ty jdeme? Najdem. Katrin, jdeme. Katrin. Čeká někde pejsek, viď? Pojď ke mně, auto jede. Tak pojď, jdeme, už unavená už, jdeme domů už, jo. Tak pojď. Tak jdem. Tak jdeme. Katrin. Kačenko, pojď jde auto. Pojď ke mně. Tak pojď. Slepičky tam jsou nějaký, no. Jsi neviděla ještě, viď? No. No jo. No jo. Nebíš. Tak jdeme, pojď. Samý slepice. Tak pojď. Pojď. Tak pojď. Katrin. Tak jdeme. Taký pejsek zase, viď? Pojď. A pojď. Šikovná je, šikovná. Pojď. Thank you.
No pojď. Katrin, jdeme. OK. No pak to tam štěká. Mamina. Mamina už tam štěká. Mamina. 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 Počkej, pomalu, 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 pomalu. Katrin, uklidni se. Pomalu, kačenko. Pomalu. Jdem doma, no. OK, ségra támhle je mamina. Tak pojď. Pojď, jdeme. Pojď ona. To je radosti. To je radosti.